Dámy a pánové, rád bych vám představil sexuální příručku z roku 1894. Rady a pokyny pro mladou nevěstu. Jak se chovati a jak zacházeti s intimními a osobními vztahy ve vztahu manželském ku prospěchu nezrušitelnosti této požehnané svátosti a pro slávu Boží. Pro citlivou mladou ženu, které se dostalo žádné vychování, jest svatební den paradoxně dnem nejšťastnějším a nejhrůznějším zároveň. Zápornou chvílí jest svatební noc, kdy se nevěsta musí vykoupiti tak říkajíc tím, že bude poprvé čeliti hrůze sexuální zkušenosti. Za těchto okolností poslyšte, drahá čtenářko, šokující pravdu. Některé ženy očekávají zkoušku ohněm. O svatební noci s radostí takových pocitů se vyvarujem. Nikdy by nemělo upadnouti v zapomnění jedno zásadní pravidlo manželství. Dávati se musí pomálu, zřídka kdy a hlavně z nechutí. Jinak by se mohlo přihoditi, že manželství stane se místem pro ukájení živočišných tužeb. Ačkoliv je sex v tomto nejlepším případě odporný a v nejhorším případě bezbožný, bolestivý a ponižující zážitek, musí se přetrpěti a ženy tak činí od počátku věků. Odměnou budiš jim svátost monogamního domova a děti, jež touto cestou vznikají. Moudrá nevěsta statečně protrpí na nejvýše 2 sexuální zážitky týdně v prvních měsících manželství. A postupem času by se měla všemi možnými způsoby snažit, aby se četnost styků snižovala. V tomto ohledu se použít dá předstíraná nemoc, ospalost či bolest hlavy. S úspěchem se setkávají také večerní hádky, škorpení, popichování, sekírování a hašteření zhruba hodinu před tím, kdy obvykle začíná svádění. Dobrá manželka může čekat, že do konce prvního roku manželství se jí podaří snížit četnost intimního zbližování na 1 týdně a do konce 5. roku svazku manželského na 1 měsíčně. Mnoha ženám se podařilo do 10. výročí sňatku poroditi děti všechny a docíliti úspěšného ukončení sexuálního vztahu se svým manželem. Většina mužů jest od přírody spíše perverzní a když žena vyjde jen půl kroku vstříc, může to znamenat příval nejodpornějších výmyslů jeho. Moudrá nevěsta nikdy nedovolí, aby její muž viděl její tělo neoblečené a nikdy nedopustí, aby on ukazoval své vysvlečené tělo ji. Pokud se sexu nejde vyhnout jest, nezbylo, aby se provozoval v naprosté tmě. Tohle je konec, přátelé. Pokud máte něco podobného, vtipného, něco, co by se hodilo do tady té série, rozhodně mi to pošlete na Discordu, do e-mailu, ale díky, kdo to poslech a jestli vás to pobavilo, hoďte like a koment. Čau.